Na úvod vám chci poděkovat za obrovskou podporu u posledního dílu Magické sedmičky. Díky vám se dostala jako první video na tomto kanále do trendu a dokonce se pohybovala okolo 30. místa. Teď už ale k věci. V dnešním díle pořadu Magická sedmička se podíváme na kouzelné tvory, se kterými přišel přímo do styku Harry Potter, a jejich setkání ho klidně mohlo stát život. Na úvod chci ještě upozornit, že žebříček není sestaven podle nebezpečnosti jednotlivých tvorů, přestože by pořadí bylo asi velmi podobné. Jde jen o výčet sedmi podle mě nejnebezpečnějších tvorů, které skřížily cestu hlavnímu hrdinovi příběhu. Teď už se do toho můžeme pustit. Vlkodlak. Setkání s vlkodlakem v jeho lidské podobě je pochopitelně naprosto bezpečné. Lupin by mohl vyprávět, ale pokud narazíte na čaroděje postiženého touto chorobou za úplňku, zřejmě to pro vás neskončí dobře. Pokud vás pokouše, stáváte se také vlkodlakem. Jednou měsíčně přeměna z jinak celkem milých lidiček udělá krvelečná monstra a tahle nemoc se nedá léčit. Následky přeměny lze pouze zmírnit vlkodlačím lektvarem, který jsem zahrnul do svého žebříčku 7 nejmocnějších lektvarů, takže pokud vás zajímá, video je tady v kartě. Většina vlkodlaků je tak nucena živořit na okraji kouzelnické společnosti, protože neseženou práci a nikdo se s nimi nechce příliš stýkat právě v obavě z oné přeměny. Dobré renomé vlkodlakům nedělal především jeden z nich, Fenrir Šedohřbet. Ten zašel až tak daleko, že oběti napadal cíleně a plánovaně. Obvykle totiž vlkodlak zaútočí na člověka jen proto, že se neovládne. Sám se toho před přeměnou děsí, že by se to mohlo stát. Ne tak Šedohřbet, ten si vybíral především děti, aby je mohl odloučit od rodičů a vychovat pro svou armádu vlkodlaků. Po Voldemortově pádu s tím má ale snad útrum. Mozkomorové. Jedna z nejohavnějších příšer, co se týče vzhledu i vlastností. Azkabanští strážní, nebo řekl bych už teď bývalí azkabanští strážní, neboli mozkomorové, totiž mají jen jediný cíl. Vysávat z lidí šťastné vzpomínky. Pokud jim dáte šanci, budou to dělat do té doby, než z vás dostanou i poslední špetku naděje. A pokud budou mít příležitost, vysají z vás i duši. Tomu se říká mozkomorův polibek. A ten je snad horší než smrt. Přijdete o sebe sama, vaše tělo bude bloumat bezcílně po tomto světě, dokud nezemře. Existuje proti ním jediná obrana. Patron. Toho ovšem nezvládne každý kouzelník a pokud se sletí více těchto přízraků na jedno místo, možná i zkušený bystrozor by měl s nimi problém. Typickým projevem jejich přítomnosti je chlad a chrčivý zvuk, který vám napoví, že byste měli co nejrychleji zmizet. Obři. Že to nebudou 50 cm vysocí tvorečkové je asi jasné, že? Obři jsou v dnešní době velmi vzácní, jelikož se v podstatě sami mezi sebou vyvraždili v různých válkách. Není jim souzeno žít pospolu a to jim dělá problémy i teď, kdy jich v Evropě zbývala zhruba stovka. Harry se poprvé s obříkem setkal v zapovězném lese a byl to Hagridův nevlastní bratr Dráb. Samozřejmě o nich slyšel už dříve, především právě z Hagridova vyprávění. Ten totiž společně s Olympou Maxim, ředitelkou krásnohulek, vyrazili v létě na cestu, která směřovala právě k obrům. Cílem bylo, aby se obři přiklonili na stranu Fénixova řádu a ne pána zla. Pro Hagrida to mělo i osobní důvod. Jeho matka totiž byla obrině. Obři se ukrývají vysoko v horách a není radno si s nimi příliš zahrávat. Není jednoduché se s obrem vypořádat. Kromě jeho obrovské výšky, váhy a síly, stěžuje boj proti němu i jeho odolnost vůči omračovacím a jiným zaklínadlům. Navíc se s nimi nedá moc vybavovat. Pravděpodobně vás zabijí, aby si ulehčili rozhodování. Brumbal naštěstí věděl, jak na ně, a Hagridovi a Madame Maxim to samozřejmě řekl. Já vám to teď ale neprozradím. Tohle mám schované do jiného videa. A nebo si prostě přečtěte knížku. Aragog a Akromantule. Arachnofobici teď odejdou od obrazovek. Akromantule je obrovský pavouk schopný lidské řeči. Je pokrytý hustými černými chlupy, cvakající kusadla a jed je u takových miloučkých stvoření samozřejmostí. Podle oficiálního názoru vyšlechtili tohoto tvora kouzelníci, pravděpodobně za účelem ochrany svých obydlí či skrytých pokladů. Inteligencie Akromantule velmi blízko člověku, je ale nevycvičitelná a pro kouzelníky i mudly představuje velké nebezpečí. Jediný, kdo se pokoušel o dokázání opaku, byl Hagrid, který choval Akromantuli Aragoga jako domácího mazlíčka. A přitom by se dalo říct, že se mu to nemožné podařilo. Potom, co Hagrida vyloučili ze školy, se pavouk uhnízdil v zapovězném lese a má tam krásnou velkou rodinku. Ta měla ale za Aragogova života zakázáno na Hagrida útočit. To ale bohužel neplatilo na Rona a Harryho, kteří se s Aragogem z jistých důvodů v druhém díle setkali v lese. Nebýt auta pana Weasleyho, asi by to byl poslední tvor, se kterým mluvili. Sfinga. Musím říct, že Sfinga je v tomto žebříčku spíše proto, že ve filmu ji neuvidíte. Rozhodně ale dokáže zavařit tomu, kdo ji potká. Na rozdíl od ostatních tvorů se na vás ale asi nevrhne jen tak bezdůvodně. Pokud budete mlčet, máte celkem šanci, že se vám nic nestane. Sfinga totiž stejně jako v staré řecké mytologii pokládá otázku tomu, koho potká. Lépe řečeno hádanku.
Přesně to se stalo v staré řecké mytologii Oidipovi při cestě do Athén. Pokud to teda vždy probíhá tak, jak se to stalo Harrymu v Bludišti při třetím úkolu turnaje tří kouzelnických škol, tak to znamená, že se Swingou máte dvě možnosti, co dělat. Hádanku, kterou vám Swinga položí, buď zkusíte zodpovědět, nebo ne. Pokud uhodnete, Swinga by vám měla uvolnit cestu. Pokud odpovíte špatně, vrhne se na vás. Pokud budete mlčet, můžete klidně odejít, ale musíte si vybrat jinou cestu. Draci. Tvor, se kterým se Harry setkal nejdříve ze jmenovaných v této magické sedmičce. Malý dráček Norbert byl sice zapeklitý případ a taky díky němu Neville přišel o 150 bodů, ale dospělý drak, to je teprve problém. Harry ho stejně jako Swingu poprvé potkal v turnaji tří kouzelnických škol. Hagrid mu draky ukázal ještě před prvním úkolem, což Harry mu výrazně pomohlo. Trnoocasý drak, se kterým se utkal, už se rozhodně nevešel do klícky, ve které Norberta před třemi lety přenášili na vrchol nejvyšší věže, a tak mu Harry musel čelit na svém kulovém blesku a pokusit se získat jeho vejce. Další setkání s drakem si nechal až do Gringotovy banky, kde společně s Ronem a Hermionou potkali slepého draka, který hlídal trezor Lestrangeových a několik dalších okolních trezorů. Právě díky tomuto drakovi dokázali utéct z nepřáteli zamořené banky. Odletěli na zádech draka až daleko od Londýna. Teď už všeobecně k drakům. Jejich chov je zakázán dlouhá léta a má to své pochopitelné důvody. Nedají se ochočit, až vyrostou jsou obrovští a mávnutí křídly bez problému odfouknou i celý dům, a to nepočítám ničivý oheň, který chrlí. No a pochopitelně je to problém pro utajení kouzelníků, jako asi by si mudlové všimli, že na zahrádce máte draka. Draku je pochopitelně spousta různých druhů, liší se obvykle velikostí, barvou, ale někdy i agresivitou. Více najdete v učebnici Fantastická zvířata a kde je najít, kterou určitě máte doma jako každá kouzelnická rodina. Bazilišek. Obrovský had, který přežije dlouhá staletí a zabíjí pohledem. To fakt nechceš potkat. Bazilišek je opět jedním z vyšlechtěných tvorů. Konkrétně je za jeho vyšlechtění zodpovědný kouzelník Herpo the Foul, česky překládán jako Herpo protiva nebo Herpo smrdutý. Tento hadí jazyk ve starověkém Řecku zjistil, že pokud nechá vysedět slepičí vejce ropuchou, vylíhne se právě bazilišek. Ten potom doroste do obrovských rozměrů. Harryho setkání s tímto tvorem si určitě dobře pamatujete a není třeba tu líčit závěr příběhu Tajemné komnaty. Dodám snad už jen to, že bazilišek je schopný komunikovat v hadím jazyce a jeho jed je tak nebezpečný, že dokáže zničit i Viteal. Jediným lékem jsou naopak Fénixovy slzy. Tohle byl můj žebříček dle mého názoru nejnebezpečnějších tvorů, se kterými se potkal hlavní hrdina Harry Potter. Pokud si myslíte, že některé stvoření, které jsem tady do tohoto žebříčku nedal, je nebezpečnější než kterékoliv z něj, můžete to napsat do komentáře a napsat, proč si to myslíte. Jsem opět zvědavý na zajímavou diskuzi dole v komentářích a hlavně budu rád, pokud se podíváte na nějaká další videa na tomto kanále a budu se těšit u nějakého nového dílu Magické sedmičky, Potterovy hodinky nebo u jiného videa.